Ahoj, já vás vítám u druhého dílu Ice Catch. A půjdeme na hru, ale chtěl jsem vám nejdřív říct jednu věc, a to je taková věc, že Ježíš, já za nic nevidím, bruser. Tak, to je taková věc, že teď už nebudou videa z her asi týden, protože chystám takovou velkou věc. Počkat. No, teď necháme hádání. Takovou velkou věc chystám. A bude se týkat něčeho, myslím, že by vás to mohlo pobavit, mohlo by se vám to líbit. A už to dělám asi týden, díla si o něco. A udělám tak dvě, tři videa asi, podle kterých vy budete moct se jakoby snažit to uhodnout, co vlastně udělám. A uvidím, třeba dostane, třeba o něm udělám video, ten, který to uhodne. Pokud to uhodnete všichni, tak nevím. Ale ono, teď vám řeknu rovnou dopředu, počkat. Že to nemá slovo, to, že se to jakoby nejmenuje nějakým konkrétním slovem, ale musíte to popsat. Tak to řeknu. A pokud to budete vědět, nebo pokud si budete něco myslet, tak, to napište mě do zpráv. A samozřejmě napište teď nic nevíte. Ale pak něco můžete napsat do zpráv, teda, co si budete myslet. Ale teď už bych šel na hru, takže jdeme hádat bota. Běžec. Běh. Podrážka. Sádra. No jasně. I am good. Je čtvrté kolo, ty jo, přišel jsem do třetího kola, už jsem třetí, je dobré. Ježíš, lidi, vy jste blbí. OK, druhý to dal. Dal to třetí. Už to nedal nikdo. Sakra sádra. Ježíš, že se mě to píše. Jo, a jinak tahle hra mě jako začala bavit celkem a myslím, že je to třeba i sranda pro vás a hlavně bylo v minulém díle dost lajků z toho, tak jsem si řekl, že bych to mohl točit a třeba klidně 10 dílů. Horole Z, Spider-Man. Co to je? Akrobacie, aha. Takže jdeme na to. Takže zase bych dělal, že si zahrajeme tohle, dokončíme tohle kolo a pak si zahrajeme další, takových těch 17 minut. Nejlepší byl komentář Rydera. 30, 40 minut, 20, ne? Zebra. Jasně. Na mě nikdo nemá. No, i když jsem čtvrtý, tak. Ale musíte uznat, že už mě to celkem jde, jako. Jsem rozhodně lepší než v minulém kole.
Už je sedmý kolo, to. What the fuck? Je, malujeme hlíza. Ne, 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 tak to nebudu malovat. Napíšeme. H. H. H jako jedničku to tam dáme. Čiže to není poznat, že je to jednička. Jedna. Bože. H. L. Dvojka. I. Trojka. Z. Čtyřka. A. Hlíza. Pětka. Hl. I. A. Bože, vy jste nahlí. Čtyři a pět. Lidi. No, výborně, hlíza. Už to dali dva. Hlíz. A Líza! Už to stejně nikdo nedá. Kolik to dali? Dva. Yes, my jsme čtvrtý. Kousek a jsme třetí. Jo, teď už se mě začíná dařit. Musím se pochválit. Ob, obra, obraz, věšenec, no, nevím. Aha, takže to nevím. Ta. K. Taky nevím. Bože. Ježíši. OK. Nevíme to. Nikdo neví, vůbec nikdo. Napiš, nevím. OK, jdeme na hádání. Penisák. Rodina. Máma, láska, sourozenci, bratr, sestra, kamarádka. Vychovatel, aha, jo, jasně. Už se propadáme. Ne, nepropadáme, pořád jsme čtvrtí. Což je na mě dobrý výkon. Ještě napiš, nevím, no. Vím, teď napiše vím. Bože. On taky neví. Nevím.
Nikdo neví. Počíhat, nudle. Výdech. No jasný. Už jsme čtvrtý. Jo, my jsme byli čtvrtý, že jo? Oho. OK, Spartakiáda. Ježíš, proč musím dostávat pořád tak debilní? Pim. Pim. Ne, lidi, tak jako nechci malovat takovýhle kraviny. Počkáme, až bude něco normálního, tak to nemalu. Uděláme Sparta. Sparta. Tak. Spa. Sparta. Plus ki a plus tak. Teď to musí vidět snad každý. Vědět. Hej, už jsme třetí. Bože, to jsou všichni debilové? Jo, dobrý výkon, jo, jsme třetí, na to, že jsme přišli do třetího kola. No, já bych to možná vyhrál, ale. Jo, teď se mě dařilo. Snad se mi tak bude dařit i teď. Spartakiáda. Banhin. OK, co to je? Oheň? No, červená. Ježíš, malujte normálně. Krev? Počkej. Chaos. Jasný. Oh, a už jsme druhý. Jasně, ještě tam dají žlutou, jasně. No, ještě to také přečmárej, výborně. Jo, to se mě celkem povedlo zatím. Maluj. Hora. Vypadá jako... Aha, teď už to nebude hora. Teď to jsou... Žena. Mašlička. Nějaký cukrový, ne? Nebo ne, to je takovej ten...
Počkat, co to je? Lia. Liany? Co to má být? Kanička. Napíšeme. Musíme zkusit všechno. Jídla, to vypadá jako ten. Takovej ten, nevím, jak se tomu říkáte. Jasně, bílá, bílá. Ježíš, tak kdyby tam aspoň něco napsal. Larva! Preclík. A já jsem věděl, že se tomu tak... Já jsem věděl, že to je, ale jako nemohl jsem si vzpomenout na to slovo, ale nevěděl jsem, co je, jakoby... Ten preclík, to jsem poznal, nepochopil jsem to, co je vedle toho preclíku. A nemohl jsem si vzpomenout na to slovo. OK, tak to bude kráva. Pes, kůň, ovce. Kočka. Nevím, napíšu tam ocas. Jasný. Bože, jak to, že mám 8 bodů? What? Jak to, že mám 8 bodů? Když jsem jich měl předtím asi 9, ne? Co se stalo? What? No nevím, co se stalo, to je jedno. Tak jsme čtvrtý, no. Kde je pis? Hej! Yes, už jsme druhý. Už jsme třetí. K sakru. Dobře, já. Jo, to bych ještě mohl dát to první místo. Co to je? Dům, okna. Bože, co to je? Slimák. Nevím, nevím, fakt, tak jo. Co to bylo? Sýr, aha. Chovatel, to už tady někdo měl. To děláme podobně jako on. Hopla, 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 hopla. Jo, a vím. A kdo je tohle? Telka, pomoč,
Počka. No a pojďte ještě poslední dva. Ježíš, to je lehký, ne? No, yes, a ještě tady kámoka. Jež, už jsme první. O, 32 bodů, tak to jsme drsný. Jo, teď to musím udržet. Obdelník. Hnědej obdelník. Počkat, co je to? Nevím. Aha, trumpeta asi. Aha, traverza. Wow, what the fuck. OK, vede o 4 body, to zas tolik není. Stejně už mě nedá. To srovnám, 4 body. Hruška? Jasně, to je hruška. Hruška. Ananas. Bože. Avokádo. Yes. Oho, dobře já. Jo, teď už nás nedáš. Jo, hlavně to už nikdo nedá, ať to nikdo nedá. Yes. Arizona, ježiši. Jasně. Jo, a teď už to vyhrát, teď to vyhrát. Poslední dvě kola. To už bych mohl dát. Tak vidíte, že už mě to jde celkem. Už se zlepšuju. Mohl bych být první, no tak já natáčím a být první. What the fuck? Co to je? Nevím, co to je fakt. Jo, to vypadá jako oko. Přasy. Obočí. No obočí. Řasy. Oči. Oko. Černá. Lupa. Lupa. Páska. Dejte mi nějaký písmeno na poradu. No. Zadnice, to je kravina, jako, ale... Oči. Čočka. Brýle. Nevím. A vypadá to, že to nebude vědět nikdo. Detail. Oh.
Tak to bych fakt nevěděl. Jo, ale teď to vypadá už nadějně, že budeme první. Hlavně nás ten Nero nesmí dohnat. OK, je to tu poslední kolo. Lava. Luk. Cvičitel. Sádra, to vypadá. Běžec. Běh. Zloděj. What the fuck? Dělej. Ruka. Dlaň. Zlomenina. Ne! O dva body! Bože! Cípni! Nero! Tak co, že bychom dali ještě jedno kolo, když mě to tak šlo? Tak já bych dal možná. Uvidíme, jak mě to půjde, když tak to vypnu. Lahev. Flaška. Plast. Zlato. To bude třeba olej, že by to byl ocet. Nevím, ale to tady už asi někdo napsal, já na to nekoukám moc. What the fuck? Otvírák. Punt. OK, tak to vypadá, že mě to nepůjde. Co to byla váza? Aha. Víko. OK, tak uděláme kyblík. To není moc hezký kyblík. Co myslíte? Co nejlíp maluje, když je to tučný. To smažeme. Tak, dáme si černou. Jo, správně, víko, kámo. Výborně. V, ví, k. No a ještě lidi, pojďte, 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 pojďte. Kou, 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 kou. Ježíš, ten kes je fakt nějaký divnej. Krabice. No ale já už bych to pomalu vypnul, protože už mě to jako fakt nebaví, takže já se s váma loučím a myslím, že se uvidíme příště, dokonce u téhle hry. A takže čau čau lidi a uvidíme se příště.